poolside. Čauky, vítejte u dalšího videa. Dneska jdeme hrát World of Tanks. Dneska zavřeli server zavřeli vodka na komanďákách, tak jsem se rozhodl, že budu hrát na svém účtu. Jak vidíte, mám 8. A dneska jsem si tady pozval kamaráda Filipa. Už jste ho viděli v jednom videu se mnou, jak jsme pili to pití. Pozdrav! Čau. Takže my si oba dva vezmeme teď prototypka a už se na to vrháme. Pardon, možná se to trošku bude sekat, protože já tady ještě nahrávám ještě video, který jsem Robocraft, ten taky tam bude za chvíli. Ještě ho teď nahrávám, takže se to bude trošku sekat. Takže já mám prototyp, já jsem si ho teďka kvůli vám koupil prototyp, protože jinak jsem si chtěl na ní šetřit. A mám ho úplně na nejmíň. První bitva se mi bude chvilku načítat, to začne a já budu ještě se načítat. No to byš to mě podělal. Takže už jsem zpět, chvilku nám to trvalo, než jsme četli tu bitvu, ale hned jsem zemřel, protože se mi úplně vyp internet a já jsem nemohl nic dělat. A mně se to zrovna zaplo a zemřel jsem. Takže tady vidíte Filipa, jak hraje, takže chvilku počkáme, až mu dohraje. Já se fakt krásně, no tak jsem podělal. Bitva s mým novým tankem a hned gebnutý. To naštve. Filipa taky už skoro zabili. Filipe, zemři už, jo. Nepředváděj se, jo. To nepředvádí, to hraju normálně. No jasně, on to jinak, hele, já vám něco pošeptám, on to jinak vůbec neumí hrát. Víte, on je úplný srab, on to neumí. Kdyby si On to vůbec to neumí, má horší tanky, všechno to, tohle je jeho jediná 8. Viď, Filipe? No tak já vám nevím. Nemusíš se vytahovat, my tě chápeme. Ne? Ale Filipe, na mě nemáš, já mám 10, všichni to viděli, jo? No ale... Hele, ty máš rychlost světla. Jo, pojď. To dobře ty, 12 životů. Filip jako i borec, úplný machr, jo. Musíš trochu mluvit nahlas, aby tě slyšeli. Jo. Jak holčička, Ne, to byl vtip, Filipe. On ještě mi říkal, já s tebou nebudu natáčet, já nechci. Já nechápu, proč se všichni mají, já chci s někým natočit video. Ne, já tam nebudu, ne, já budu ticho, ne, prostě, proč to všem vadí, proč. A jedno velký proč. Veď, Filipe. Ty pomlč. Co jako další tank si vybereme? Co? Na IS-3, protože už mi zbývá to tady 20 000 na IS. Tak já se zunkáme 4. Tyjo, to bude mít 9 ten hajzl. Kolik máš 8, Filipe? Počkej, takže mám T-34-3, to je taky zlatáky, potom tam mám ISU 152, tenhle ten prototyp, Tigera 2, co tam ještě mám? T-34, ne, T-32. No a to je myslím, že všechno. Jenom 5? Já mám 2. No. No 2 8, ale mám 10 desítek. Gay. Ty máš nejrychlejší tank na planetě Zemi. Ty pojďte se na tu rychlost, ani nestačí sledovat ty pásy, jak se rychle točí. To bacha, chopec, Filipe, aby ses nerozsekal. Bacha, strom, Filipe, bacha, strom. Tyjo, to bylo jen tak. Bacha, strom. To jsme jenom úplně, už krábeš. Rychlost, já to nevědu. Fakt? Ne, tak mi to nechtělo jet. To vidíte, když si rozbijete motor.
Co já chci s tím prototypkem. Já jdu teďka znovu ještě s prototypem. Filipe, budeš mě tlačit? Jo. A potom si vezmu KV4. Takže se načti, blbečku. Dneska úplně se to seká. Jo, Filipe, zemřel jsem, nic jsem neudělal, jenom tady koukám, že jsem zaměřil IS3 a dostal jsem 1000 zkušeností. Co to je za fail? Super, tak jsem zpět, zase jako poslední. Kde se Filipe? Já už jsem jel. Jo, ty jsi tamhle. Takže zase jako poslední jsme startovali. Prostě já mám nejrychlejší internet na planetě Zemi. Vidíte, já vám ukážu taky, jak jsem vám ukazoval, že tam ta desítka nemůže otáčet ježí dokola, tahle taky ne, koukejte si. Tamhle je ta černá čára a konec. Vidíte? A víc už nemůžu. Tohle T-28 prototyp je dobře pancířovaný tank. Ale rychlost je na pancíř je dobrý a dělo je taky dobrý, viď Filipe? Akorát nevýhoda pancíře, že oni udělali tohleto. Ještě jednou. Tady, vidíte? Tady do toho tady se vás prorazí úplně jednoduše. Kam si jel Filipe? Ne, kam stojí? Já zase. Tady krásně můžeš sejmávat tanky. O desítky. Počkej, desítky? Já jsem si chtěl dělat srandu. Jo, proti nám jsou myšičky. Myšičky. Tak já jdu na desítku, jsem zvědavý, co mi udělá. Jo. Co? Zabije. Aha, no tak to ne, to si říct. To mě nezabije, to se bude ode mě odrážet. Koukej na to. Zvědavej. 5-7. No to vidím. To si tě to pokazilo. To byl dělostřelec s tím mamutem. To kde je ten druhý? Tamhle. Cože? To jsem ti říkal. Když mě nebudeš poslouchat, to... What the fuck? Ty jsi taky dostal pěknou ránu. Kdo tě trefil? Já přežil jsem to. A ty to dostal od tanku. To byl určitě takový ten s tou velkou věží, ne? Ne, byla to ta, jak se jmenuje, ta devítka, ten, byl to 3805. 3805? Kde máš 3805? Ten devítkový dělo. Jo, dělal jsem, ty kámo. Devítkový, jo, tamhle ten. Pojď, dáš si mauze. Vůbec ho neprohlasíš, ale neřeš. Ty s tím svým kanónkem, jo, řeknu ti jednu věc, nezabije tě. Tam dolů, mezi pásy, tam níž do toho, tam nemůž. Filipe. Já nejsem zvyklý jezdit. Ale máš tam, WTF auf S100, to si prorazíš. Pardon, že takhle kažu. Je tam tank, oni tam takhle stojí, protože je tam tank, Filipe. Takže bych tam tebou nejezdil. No, víš, to. Takhle vidíte, takhle jsem to ukazoval, jak máte vidět. Ale Filip to vůbec nepochopil. Hej, mouse ze zadu, jeď k mousu ze zadu. Mousí myšce, jeď ze zadu. Couvaj. Filipe, nevidíš tam. To je šokr. Těch sudů. Jo, zadek. Kopím dělo. Zadek. SOS. Filipe, jdu ti na pomoc. Jsem tvůj andělíček strážníček. Na nebístí. Kdybych ten mod měl, tak můžu dát andělíčka strážníčky. Víš, Filipe? Bacha sudy. Filipe, jsi hluchý nebo co? Vidím, kde? Jaký bacha sudy, kde jsou sudy? Nevidím. Jsem ze zadu normálně. Já nechápu, co tady šaškuješ, pořád couváš. Já se bojím. Jo, dělostřelstvo. Věď tam.
Ale ten VTAU. Ale ten je tam vpravo, teda myslím. Vidíš, a teď ho trfíš do zádu, kolik ubíráš? Filipe, ty jsi tam tak trošku gabnul. Co si dáváš? Co si dáváš ty? Já si dávám K4. Dej si teďka něco menšího. Ne, ještě s KV4. Já bych ti ukázal ještě KV4. Jak to si taky říkal? Ne. A proč jsem to nesích? Bitva. Ty. Páni a dámy. Aha, ty jsi z téhle strany, tak to jo. Vždycky načítá tak dlouho. Jo, já jsem se ty od Filipa dozvěděl, že po tomhle kole končí, takže já budu taky končit, protože to nemá smysl, abych jezdil na tomhle účtu sám. Nevím proč, já nemá to prostě smysl. Wow. Kde jsi, mamutu? Ha, na mamuta! Tak jdem, dělej. Top. Rudla jsem já. There's no budgets. Rudla stop, rudla sem, rudla tam a rudla je. Tady jsem. To je nuda. Jeď tyhle meždí. U mě je strajka. U mě. Jsem ti málem ubral, chudáčku. Tak co, káviště, si prorazil, tak v pohodě. Víš, co říkám. Jedem. Filipe, seš tu? Nebo už jsi zemřel? Co? Jak do toho Jacksona? Co? Potřeboval bych tady pomoct. Ty, tobě já pomoc? Ps. Ale 356 pryč. 2 sutí, no. Jak se to seká? Tak trošku, jenom trošku se to seká. Ano, pátvrzí. Jdu za tebou. Už jdu za tebou. Tyhle, proč do mě střílí? Proč do mě... Viděli jste to? Aha, já jsem ho trefil, ale nevím o tom. Super. Tak to se ti omlouvám, ale já jsem vůbec to nevím. Už jsi zemřel? No konečně. Chceš pomoct? Už ti jdu na pomoc. Já? Bolelo? Ty máš tanka před sebou a z boku. Ale nikdo ti nerozumí. Takže tady bylo krátký videjko, já se tímto loučím, mějte se krásně a skládej copyright. Mějte se krásně a já se proučím, čauky!